Zdravím, dědo. Čau, Michale. Teď jsem se takrát kvalifikoval na finále toho turnaje, ty vole. Petře, musí se... Jako souhlasím si, že skiny v CS by měly mít normálně pity timer. Co jsi říkal, no. Hezete? Aby ses připojil ke mně do toho lobby. Jo. Jo, už tě vidím. Na skin Baronu, no já bych potřeboval prodat... No už, když tak. No, počkej. Mě to ale kikne teďka, jo? Musíš počkat, počkej. Bratr ve zbraně, tak. Víš, jak se prodávají nože? No. Uděláš giveaway pro suby. To jsi posral, ne? Nejlepší způsob, jak jakoby... Jak jakoby prodat nůž prostě. Kolikrát v životě si prosím tě udělal giveaway pro suby o nůž, když to takhle říkám? No, jednou. Co? Jo, jednou, ale ten byl Irelo, ten dostal od Fate, jsem dostal jakoby karambit. No, reálně. Jo, no, aha, no, právě. Tak, prosím tě, připojím si to. Dokud si to máš doma, ty vole. Aha, no dočel. jasně, zase, jibaited, samozřejmě. Vyjibaití, ty vole, giveaway a potom dokonce mám ještě možná doma, že jo? Jo. Jak dopadlo žal v TFK, dejte mi tu vlastně názvu. Kolik bude kompetu? Pokud mohu, tak bych tak se to vyspoň... Michale, dáme spolu, no. Michale, může se přidat klidně. Na jeden wingman a můžeme dát to. Okay. Takže si půjde ten, je tady ten, XCO nebo pleb. A budem v pěti. Nebo kdokoliv jiný. No, ale, tak, good luck, já jdu dořešit tu giveaway a pak se přidáme. Připravte se na ty stream snipery teďka, chat, jste ready? Samý stream snipery jsem teďka naskáčil do hry. Skurvení, ty vole, prostě fakt. Rozbitá debilní hra. No, ale a jako opravdu ta sračka fakt nejde vypnout, vole. Já jsem ale fakt nasranej prostě na to, jak třeba vůbec Valve nekomunikuje prostě se streamerama, ty jo. To je fakt něco, co mi úplně ničí, jako. Týnka má kvůli CSku 30 vteřin delay, že jo, protože to prostě nejde jinak. Oni tam nenechají tu možnost vypnout si to, že jo. To chápu, no. A takhle jako otázka je, co s tím potom jako můžeš dělat, no. Jakoby, že pořádně nic, delay no. Mít, jinak nic. A jo, takhle. Delay je cesta, no. Píče, já jsem idiot. Jaký ty máš tady vůbec elo, prosím tě? To jsme asi moc vysoko, co? Já mám MGčko a ty máš silver 1, já no, jsem silver 1, no. To je blbý, no. To jako my jsme trošku o sebe, kousíček. Jak už jsi silver 1, když jsme hráli i spolu, vole. Tak no, tak my máme třeba 20 výher, nic takovýho. Ale pořád jakoby proti tomu samému elu, že jo, že? Jako... Ono, ten wingman se rankapuje docela rychle, že jo, protože ty hry jsou krátký, ale nechápu, jak je možný, že jsme hráli spolu na tak vysokým elu a to by to dalo silver. Mm-hmm. To na to muselo být hrozně špatně, ty vole. Tak moc sázičky, no jo. Já mám celé, myslím, že tak mám tu malou sensku, ty vole, tu 0,2. Kde já to vidím? Klávesnice, myš. 0,85. Doufám, že máš zapnutou hudbu, abys slyšel můj Hades Music Kit. Ale asi jdu... Skvěle, jde, obodla jsem vytnutý, jo? Teda aspoň doufám, že jsem vytnutý. Káma, než se rozehranej, ale... To je taky jde. Okej. Krásný. Tak nic, no. Krásný. To bylo random, jo? Já nejsem rozehraný. To byla náhoda. Náhodný double kill, ty vole. Kapa. Náhoda, jo, chat, náhoda. Nejsem za to, je fakt. Já si taky předám potřebu pauzu od kostek, okej. Okay. Mám skamenělý ruce, no. Zasraný Minecraft, ani mi to neříkají. Koukám drop, jo? Jo. Jo, drop, na dropu je. Jsem na viděl. Nemůžeme chodit spolu, no. Musíme prostě jedna. Nic jsme nešli spolu. Eko? Neumřel jsem dneska, kurva. Dneska ale ne, ale včera. Eko. Já kupu dígl. Dneska jsem neumřel, ale včera jo. A úplně jsem byl nasranej z toho, ty vole. Tak já závisí na výhře pro hře? No to já chápu, ale tak ono jako záleží, jak to funguje na tom v těch wingmanech, že jo? Drop je čistý. Bude stejný. Hele, vidí. Mám bombu? Na plan to podle mě bude za bednama. Píče, já jsem se olek, ty jo. Já jsem to posral. Já mám špatně zvuky, počkej. Mám 10% jenom.
Ale já hodím molotov na drop. A budu prostě sedět na... sedět v Raxu. Nechoď tam. Schody běž. Počkej, prosím tě. Flash? To bude ze spoda? Zprava doma. To je kámo, to samý možný tohle. Co ti jebe, já jsem tak křivý. Já mám špatný zvuk prostě nějaký. A to není výmluva, mám špatný zvuk prostě. A nevím proč. No tak tebe na tom a tam Alusi vůbec nezahraju. Hele, sneezy za každý omegalul v chatu ti dám jednou anmoc. Neser mě. Nadropuje, jo? S něčím. Jo, tady, oba jsou nahoře. Počkej. Odkud je to? Přes zeď? To se dá wallbangnout? Jo. Aha, tak to jsem tam neviděl. To jsem tam nikdy neviděl třeba ještě. Kámo, 88. Ty jsi mu nedal ani hit? Nevím, jak to dá, ale ty what the fuck, já jako na této mapě mám třeba 100 her a nikdy jsem tam neviděl wallbang, jako jo. Tak to je fakt šílenost, jakože fakt třeba nikdy. Dobře. To je mazec teda. Máš za M-ku, ty máš ten, není Chantico, ne? Nebo jak se to jmenuje? Nevím, mám nějakou tu zlatou. Chceš to projít? Já nevím, čekaj. Oni čekaj. Se vydám dozad. Nice. Je na sajtu, jo. O, víš kde je, tak už ví kde. Ach jo, jste se mu dal hlavu. Nevadí, no. Je to Golden Coil. Jo, okej. Okay. Kurva. Nevím, no. Já prostě vezmu to samý, nebudem doufat. Zaskoukám drop, no, zkusím dát aspoň. Pytle. Nic nevidím. Jsou možná dole oba dva, no. Jakože, jo, jsou tu. A já jsem tady dostal to, ohněm. Běžím na site, jo. Bomba je pod dropem, jo. Pod dropem? Jo, no jakoby dole prostě. Koukám na ní, jo. Já budu dozad. To není možný tohle fakt. Dostal to aspoň? Mám 80 třeba, no. Já nevím, prostě já si připadám, jak bych... Jako dostal 80? Nevím, má třeba, no má prostě podle mě 80. Má podle mě full armor ještě. A do piči. Přestane to trolit a potahit to? Ne, já to netrolil, jsem prostě akorát hovno, že jo? Bohužel, a voda na kávu, co tady hledit, vole, bratři, že s tým řadnou mi hrát CS-ko, ty vole. Ale tak já to teď moc nehraju, takže. Ale já jim smoknu ten. Aspoň řekl, že teďka hraju Minecraft, že jsem dobrý v Minecraftu, ale já jsem úplně hovno v Minecraftu taky, takže nevím, na co se mám vymluvit už. Já jsem tady schovanej, no. Tak zase nejsem. Zase to obcházím, jo. Nice. Koukám na plant. Je na sajtu, myslím. Pičo. Ne, tak se prostě jakoby nemám klekat, nebo co už jakoby mám dělat v tomhle. To je prostě vždycky přijde s tou hlavu, vždycky. Já se prostě nebudu klekat, no. Tak budu prostě jak čurák, tak budu chodit, no. No, myslím to.
Měříš moc nízko? Já to nevím no, to bych se možná hádal, ale ok. Má 40, ten se na sajtu, za bednama. Když se uklikáš, tak budeš gát, tyba. Hlavně neskákej, ty jo. Se rozbiješ, ne? Dal jsem mu. Počkej, kolik že měl? 40 životů? Měl 40 životů, no. Já mu dal 32, no. Hrazná smůla. Bohužel. Bohužel, no. Nevím, já se tady zkusím vzít tyba scouta a snad to zvládnu, no. Kupujte SMG, ale tebe to nebylo studia, ale tady to nejde kámo, tady se nedá prostě, tady se nedají hledat SMG, která tady mapě. Já s tím nechci hrát. No na této mapě to nejde. No, jde to tady má, na všech mapách to jde. Mám dva životy jako jo. No jistě, že tam je Mart, ty vole. Negevem, ty fakt mě je zle. No, to je jedno. Negev, ty vole. Ale to vůbec nemá smysl, to jsou prostě pořád ty samý keci, jakože nauč se tohle, já už mám na CSku stovky hodin, to je pořád jakože to samý, ty jo. Ale není o tom, že by mě to prostě ty vole jakoby nějak nenaplňovalo, to je o tom, že prostě já už jsem to vzdal, že jo. Ale lidi pořád nejsou schopný pochopit, že si lidi můžou zahrát a bavit se u CSka v silveru. Tak jako nechápu vás v tomto jako no, pořád takový ty stejný keci. Ty vole kámo, v bedně. Je v bedně, v autu. Já se si ho nevšiml, vole. Unlucky. Next will be better. Já jsem říkal, kámo, asi tebe dneska vzdám ten kompeťák a půjdu tebe asi radši spát, to bude jednoduchý. Omgalul. Byl fakt geniální nápad, ty neslal to CSku znova. Koukám z kody. Mám ho? Má negev, what the fuck? Klasika. Jak to funguje? Prostě jdeš dolů, jo? Drž to, jdeš dolů. A nesmíš se hejbat, že? Dobrý. To jsem takhle kámo zkusit, já jsem to nikdy jsem to růze neměl, jako jo, takže. No jo. Asi mi to bylo vtipný. Jo. Jsem účastník, jo? Jsem zombie, super. A proč je pořád takový nějaký? Co je, vole? Ty menti, nemůj to napsat ty emoty. Pak mi dáte ten jeden kompeťák. To tak jako psychicky ještě zvládnu. Tak to slož. Takže napsala Lucka na Twitter congrats old man, ty vole, what the fuck. Dám old man, ty kundo. Jí to zrovna říct můžu, jako. Je Jace, kurva. Tady? No, to je jasný. To je hezký, že seš tady, kde seš v CSku, ty vopatu. Ajzete, dej tam kompet. Jo, děkuji. Prosím tě, dám tam kompet. Dej tam sem? Tam ne, nejseš, až tady tam seš. Sám sekunda. That could be the case, ale... Tak. Počkej, ty nadáváš Ajzetovi. Ne. Halo. Cože? Lucce. Mě by si nedovolil nadávat. Cože? Čau, Michale. Čekám, teda Míša. Jo. Ivo, pojď sem. Ivo, ty koko. Ahoj. Ivane? Ano. Ivane, za kolik mi prozradíš místo, kde jsem včera umřel na Minecraftu? Ani náhodou, ty vole. Na farmě to znova, vole. Kurva. No, na farmě si to znova. Pořádku. Elytra, kurva, 32 diabloků, full netherite equip, vše se vším a já tam umřu jako úplně. A pracovou dopadala nesech diabloky? No protože já jsem je nakopal, já jsem je nosil. A proč nemáš netherite-ovou cestu, vole, sebou? To dá netherite-ové ender chestu, sorry. To jsem neměl celou dobu ani. Ale bohužel, proč to nešlo nějak? Samozřejmě zase expert na Minecraft, Petr. Zapněte ten
Tokiu. Já zapnu. Aha, já čo tam poslední bude server, jsem tam Minecraft, ty vole, co bych řekl. To hraju pořád, ty vole. Samozřejmě, no. To seš, no. Potom se vždycky vidíš na ten speedrun a řekneš, ty, to jsem nikdy v životě neviděl, to je v tom Minecraftu. No tak kámo, teď je dva týdny nová taktika, kdy se používá, co ono to bylo, monument do, ty vole, to bylo jako nějaký úplně jako divný, monument do Underwater portálu, ale já že? Nemluvím o tomhle, já nemluvím o taktice na speedrun, ty já taky neznám, ale to je vždycky item v Minecraftu, ty vole, prostě nějaká slama, to je v Minecraftu, nebo to je namodovaný, to jsem neviděl, to jsem v životě neviděl, jsem revoluční. V životě jsem o tomhle neslyšel. No Peť, já to se ještě neslyšel o Redstone, to bude pak úplně... Já se vím, jak Petr nic neříká, já se jenom podívám na stream, jak kroutí tou hlavou. Držte obě. Tak co sásky? O, vyhraj tuto hru, nice. Hele, jde poznat jedinou věc, že to není Xander v chatu, protože jakmile by to byl Xander, tak je sáska. Bude Jace poslední, ano, ne, boom. No ale taky, že bude, že jo? Tak to vůbec. Počkej, Jace, tohle je typická reakce. Čau, Martine, čus. Dneska mám dobrou náladu. A dost. Jo, dneska jsem tak... Dneska jsem tak spokojený. Mě dnes... Všim je to, co se rozpadlo. Halo. No, to bylo malo. To to radši kiklo, tyjo. Chlapi, nezvěte, jste strašně slyšet. Nebo se vás všechny stiším, prostě. Jak nezvěte? No, strašně zvěte. Strašně zvěte, úplně všichni. Petře, když mi někdo jako ty řekne strašně řvete, tak tě to doslova uráží, ty vole. No ale jako fakt strašně Pavel, řvete. Když si Pavel u tebe musí stlumit vždycky, když se podívá na nějaký klipy zvuk, ty vole. Já taky řvu, myslím to, že já mám... Jediný streamer, ne, u kterého si všichni musí tlumit zvuk, mě bude říkat, že řvu, ty vole. Urážka. Jsem tak já sám v tom lobby normálně. Takže to jak mám i ten krozer, takhle? Nebo ještě o trochu vejš, jako takhle. No nevím, hele, já bych krozerem mířil na hlavu. Ne, já někoho nevidím, takže... Rada ty piče. Nepřítel modrý vývinu získal samolepku Ninjas in Pajamas, gratuluju. Oh. Neskutečný. Ty hele, no maně, já teď mám... Protože tak egoistický, jenom stává se tím streamer, no. Už je z něčeho rák, přesně tak. Co? Cože? Jaký egoistický. Jste všichni B. Já se vydává nejsem, já teďko dám jeden kompeťák a půjdu prdele, ty vole. Jinak umřu, fakt, už dneska. Půjdu zadnout na gauč, ne, kam půjdu do vany a budu ve vaně tak třeba 2 hodiny. Děkuji, odpověď na to, proč je egoistický stav se zjistí streamer a on odpoví děkuji, já tě vidím. Co to je, sakra za... Petře, co to je za odpověď, prdele? Jak vlastně měl se Heise to, no? Sláva Heise to změnila. Měl jsem se. Potom odebral jsem si osmičku zejména a už jsem úplně jiný, kurva. Jsem fake, ty vole. Ticho, jsi špatnej. Adame. Ne? Nebo? No. Pak se bude Heise procházet, ty vole, s těma zoomerkama, ty vole, po těch akcích. To bude teprve akce, jako jo. Změnil jsem se. To bude teprve ta akce, ty jo. Počkej. Tak to bude za kolik, tak za 2-3 roky. No, těch hezi, to je čurák. True, kopretino, 66, jsem hroznej čurák, souhlasím s tím. True. Náhodou musím říct, že na to, že by mohl mít jako streamer celý život free, tak si na Pushcraftu těží sám. Ano. Což je teda jakoby nevídané. Jo, proto se nechal naházet veškerý gír, ty vole, aby to mě pak rychlejší. Co kecáš? Zase lže, ale poznáš jako mě dezinformaci. Zdímaj. Ano, Petře. Už. To. Chápeš. Uši, aha. No počkej Petře, ale co jaký gír? Co to stíváš společný? Počkej, jaký gír, když žádný gír nemá? No teď už ne, no. Jo takhle, pod pásovky na mě, šikana, aha. Takzvaně v překladu bloky mají uši. Hajde, ty peníze tě změnilo, no. Těch 80 000. Brodze se, děkuju. Ty vole, 80 000. Mých 6 000 euro, co říkali u Resta v chatu, že dostávám. Je to tak, no? Ale kámo, ještě ale komentáře pod tím videem jsou fakt golden, jo. Že měl bych ti platit jako míň. Aha. A místo toho se třeba koupit lepší mikrák, jako jsem tam čet, jakože to jsou fakt... Ano, tak to je možná pravda, s tím bych souhlasil, ty vole. A nedostáváš? No dostávám, že jo? 6 000 euro, že jo? Jste všichni v tíře? Jsme, no, akorát ten enemy jeden tady není. Animace ne. Easy. Tím pádem bychom mohli vyhrát. Pok.
A máme Jace, takže nevím. A dost, Michale. Říkal jsem B, kreténi. Tak já půjdu tam do B. Šest tam jedinej. Skoro jeden. A byl nahoře nebo ne? Jo, jeden pod schodama. Pod schodama, pod schodama. Možná jeden palác. Mm-hmm. Pod palácem teda. Běžně za váma. Na plentu. O, oh, trefil jsem se. A jsem sice kři. Ah! Jungle je? Jo, jungle, no. Ah, pod schodama. Já už tam nelezu, zabijte ho. Ne, moje. Petře, jsi nějaký good gamer, 50% nepřátelského týmu. No tak jsem šel mi dozad, že jo. Já jsem stál achievement, ty vole, krásný. Za co? Za to, že jsem se dal kill s glockama. Expert přes glock, hezky. Dobrá práce. To je good gamer, to je good gamer, ty vole, dohraje TFT, kde skončí třetí a zaple CSko a hnedka dostane achievement první kolo, prostě. To jsem god gamer, no. To jsem neviděl ještě. Univerzální hráč, ty vole. Od G2 s 55%, on jeden tam není, že jo, takže jsou čtyři jenom. Tak zabil dva. Čí bacha, jo, Petře? Bacha je trný napravo. Na plentu jeden. No, ale jde na plentu. No. Dobrý? Asi clear? Nebo, nevím? Jo, pokládám. Asi jo, dobrý. Ale jako bych za to vedel, jo, ale chill. Už. Ne, če, to je prdel. Možná Ceta? Neimbrejsujte to. Nečekaně máš pravdu, samozřejmě. Já jsem dostal 4-2. Nejlepší a kde je? Tady nebo? Tady jako? Tam, jo, konektoru? Tam jste pojďte. Já to chovej tamhle Michala. Michale, promluv. Jo. Jo, pecka. Když nemáš žádný věci, od koho máš tu elitru chat, přestaňte na mě sničovat, kurva. Oh, no. Mě prostě napráskáte všichni, ty vole. Tam tady všichni, to je hrozný, všichni děti za sebe mu tady naházejí věci, protože ty vole vlastně AZT streamer, ty jo. No. A to kdybyste prověděli, jak to mají holčičí streamerky na serveru, ne že bych tím na někoho konkrétního chtěl. No jakože těch je tam fakt hodně, ty jo. Ale jakoby... Jako Katie to musí mít, Katie má celý pleškrát free, no, to jako chápu, ale to je v pořádku. Něco jsem už slyšel, jak jsi to říkal, zdí mají uši, jo. Dobrý, mám ho. Házím pod palác fire, jo. Okay, aha, okay. Tak na palác. V tunelu jeden, vylejzá, do konektoru jde. V konektoru ho máte. Jako myslíš, no, jako tady. V konektoru říkám. No. Aha, to byl flash. Jungle? Kde je, kurva? Můžete tady přes ten plán to položit třeba, nebo? Na CT. Nice. Nice. Konečně jsem něco trefil. Kolik ti žalud platí? Jsem to říkal 6000 euro. Měsíčně. No tolik tam mám ani z Twitche, ty vole, se zbláznil, ne? Zvedni si ho, tak hele, on to vysvětloval ten, on to vysvětloval Olko v chatu, že to jakoby mě částečně platí Korzár a částečně mě platí ještě někdo, že to takhle jako dohromady, víš všechno. A Entropic, jo, Entropic. No, Entropic s Korzárem. Entropic je platí jako actually, to je pravda, no, ale... No dobře, ale to nemá žádnou spojitost s tebou, že jo? Takže... Okno čistý. Korzár, chat, já to neumím vyslovovat, nechte mě bejt. No nechcete třeba jako jít, ty vole, já to tady budu krejt tím VIPem. Dva. Jak? Ježiš. Really? To jste nikdo neviděl. Postopal jak snapy? Ne. A ta bojoval jako actually. Kde je ten? Sední. Če, teď mi necinkejte, já se musím soustředit. Kde je, kurva? No jasně, všichni budou... Pořád lepší než rod na ten, který říká Kurzair. Kurzair. Chat, stop. Jo, promiň, HZT, já jsem se přepsal, omlouvám. Chápeš. Chat, samozřejmě chat. Dneska mu jednoho dne fakt na server zesnu na SMGčka, pojďte to Bčko, chlapi. Pojďte šít Bčko. Protože tam někdo z nich nechodí, že? Chat, stop.
stop nebo alt tabnu a začnou lítat bany a myslím to smrtelně vážně. Láďa se na něj říkala v podcastu Insider, že je možná, že vydělává třeba 10 milionů ročně. To teda rozhodně není pravda. Jako vole. Láďa si na něj to říkal o tobě? To možná Vojta, ale teda to člověk, to teda upřímně nemá ani Vojta, jako jo. Že teď jako tak přemýšlím, že to je, jako by to je fakt hodně moc peněz, jo. Bude jakoby veliký rozdíl mezi tím vydělat a potom jako vydělat v čistým a potom obrat, jo. A kdo to je? Já ho vidím. On je tam určitě. Za náma. Čus. Kde? Co tady děláte, bože můj? Kde? Počkej, co tam děláš? To co je za podraz toto? Pak je hraju 4, tyjo. Teď už teda koukám, že ne. Chat, přestaňte cinkat, já vás všechno zabanu, všechny. Dám lomeno ban all. Chcete jako nebo ne? Já nemusím. Okej. Okay. Já taky. Jako. No smutné, samozřejmě, chat, cink, jasně. A můžete mi říct, že mám 10 kilů a za mnou je druhý Petr s 2 kilo. Ale bohužel jako nešlo nic. A tak Jay samozřejmě obhajuje svoji poslední pozici jako vždy. Chat, už jsem si vypnul cinkání. Tak já tak hezky přerotuju. Tak Michale, pojď na B. Nech ho tam umřít. Jdem. Ne jo, zkoušejte to dál, už to myslím, že to necinká. To hajc to zabije. A kde je ten poslední? Že tady jsi to zapnul, ne? To je weird as fuck tohle. Koho hajzete, budu se reportovat, ne? Je v tom, je ve okně, jo? Plantěte. Ve kterém okně, na kterém plantu, ty vole? Tady, vole. Už je možná kuchyně. Kde je? Nevím, kámo. Možná short, ty jak švěle, ale teda... Řekl, že je na shortu, no. Jo. Už na pantu. Kurva. To je možný. To za 15, co? Držubu. To je na čas. Ty kámo, já se umlím! Já se umlím s Vaškou Space, kurva! Ještě ten jump, to byla. No tak to ne. Ale hajzete, jak je to takhle? Já jsem, ale kámo, mě se stává pořád tohleto. Počkej, já dáme jedna, vole, pryč, jo. Hej, od... Petře, opovaž se, kurva. Už to leží jenom na mě, vole. Kvi do konzole vezete. Kámo, to bylo dobrý doslova, klipečky, doslova jsem první s 13 kilama a druhý je Petr se 2. Víte, že nemáte absolutně šanci, já hrajeme proti 4 lidem. Kámo, mě se to stává úplně tady to často, jak já mám opřený palec, tak já to mám zmáčknu prostě, kurva. Jo, tak easy výborně. Win. No tady jsou výmluvy, jsem kokot, to není výmluvy. No tam může klávesnice, co nemá opěrku na malíček, že jo? Vyneš píču to, jungle. Co je? Jungle. Podpásovky zase. Jungle vypo. Klasický podpásovky, ty vole. Jungle vypo, jo. Tak ale to víc agresivně prostě, no. Jako jestli jsou 4, tak to možná je nejlepší. Kde? No jo, v jungle. Říkám, že v jungle je vypo. A na sedě tak má to jednoho. A mají vlastně chodit to Bčko, byla se nejjednouší. No já teď rotuju na B. Pojď Michle. Jo, dodu. Neříkáte, že to zase už nezapneš, ale člověče, ještě to asi znal ten stoloj po tomhle. To pak naprosto bez prdele, bych se to akorát četeral Fortnite než tohle. Jakože fakt bez legrace, tyjo. Tak dáme Fortnite po týleře? Dneska ne. Petře, já už jsem dneska fakt zničený, ty vole. No jo. Už jsem dneska vyděláno, že jo, kapa. To je, tak, to je pravda. Je tam, je tam bacha na šartu. To je jaký AKčko snažen tady má Michal? Na tohle takový si sranda se dívá, tak to pak chápu, no. Koukám na šart. Dobrá práce. Tak já jsem jenom hraje na Vojtěcha, jakože mám 3000 lidí a pořád umírám. Ne, asi tím, že jsi řekl, že už máš dneska vyděláno, víš. To říká Vojta, aha. Já bych to normálně nikdy jako neříkal, prostě to bude být takový vtip, jo, hloupej. Haha. Nena smiley face. Hm. Myslel jsi to tak, ne? Předpokládám.
co? Kdo to napsal. Ne, ten člověk, co to napsal. Myslel jsi to takhle asi, ne? A kde bylo to vypo? Ne, se tady třeba... Třeba tato B konečně? Myslel jsem to tak, jo. Dobrý, je tam bomba. Jace blew up. Ano. Koukám, kdo za to, já můžeš jít. Špatně. Všichni jsou na Ačko, Jarda. Ty koko, to co? Tam je vypo? Jo, je v džunglu, je v džunglu. Dám si pistolku. Škoda. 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 Snáha to je. Gratuluji výhře, děkuji. Oni jsou na tebe tak zlí. Bohužel. Na tebe? Jo, na mě už mi píšou do chatu, tyjo, chudáku. Jestli máš o 30 bodů víc než já. Ale já prostě hraju supporta. Ale počkejte, hele. Takže tak mi prostě udělat, že jsi říkám všude, kreténi. Kam všude, že jsi umíš házet zemouky, když hraješ supporta. Jako já kromě místa před sebe žádný jiný neznám, že jo? Jako s flashem to mít dobře, vždycky takticky. Koukám tunel, jo, věřte. Takticky flashne teammatey, no jo, no. Ale. Peek a kill. Nope. A skoro. A sedmkrát jsem nevedal. Jdu do toho underpassu. Ty vole. V okně? Nebo kde? V kitchenu vypo, jo? Bacha. Já se říkám, prostě nemůžeme pohnout, tak pojďte no. Jo, v okně dole. To bylo to vypo. Ještě jeden možná v okně, ještě možná jeden v okně. Jo, okej. Okay. Jde to vyskočit tady? Nejde, co? Jo, já tě busnu. No, tak mě... Byl tam, jo? No tak jdeme, pojďte na to. Short. Jsou tam dva na tom shortu, bacha. Jo, běžte. A ještě jeden na to smutné hajzet. To někam možný. No ale má 50. Let's go. Ne. No a takhle tě uteče, ty jo. Čas. Let's go. Ale já jsem překvapený. My jsme tady s Michalem hráli pár dnů dozadu Valorant a tam jsem měl třeba 18 killů. Jenom jako... jedno. Valorant teda takový jako jenom jedno. CSko v tomhle. Je to hraješ důležitě, tak to jde, no. Hrát tom sejčku. No, tak to je divný, jde, no. Čiže proč je zase ten, ty vole? Jak my to budeme fakt hrát ty ve dvě hodiny, tohle ten kompet. To je veskvělá štěstí, tam mi úplně vytáčí na CSku. Jinak jen abys věděl, s Jason pro tebe připravujeme na Plushcraftu redstone tutoriál. Takže... Já vlastně ještě došel za stup pořádně hrát ten Minecraft, tyba. Tam je takovýho kontentu, co já potřebuji udělat. Ivane, víš, jak to bude vypadat, až se připojí? Jakoby budete čekat 2 týdny, abyste mu to mohli odhalit, potom se Petr podívá na první část a potom půjde těžit. Myslíš něco jako event. Myslíš něco jako event, ano, na který jsme všichni čekali, ty vole, 3 dny, aby Petr udělal 3 skoky. Jak já mám tady, když jakoby uděláš event, když uděláš prostě parkour, o kterém jako specificky víte, že s tím mám problém, tak se tomu nediv, ty vole, tak jako prostě nebudu tam hodinu skákat na jedno místě, abych tam pořád umíral, že jo. Petře, součástí úspěchu je i ta cesta, chápeš? Říkáš to nějak takhle? Nějak takhle, ne? To sice jak já mám krásně, ale ne, to bylo takové, no. Vlastně, jaké je parkour v Minecraftu. Petře, ježíš. Jde s tím vypem na meta, pak to Bčko. Petře. Jinak, proč se ptají, výkřiční v Plushcraft? Máte tam webovky a všechny informace? Je, vidíš, Adam to taky skákal 2 dny, přesně tak. Ho! Měla čá, děkuju. Já ti to flashnu, Michale. Proč? Prestal jsem mi skurlejci, krátka. Zdárec, dneska je to přesně rok, jako co Nadka poprvé zapnula stream, hoď na ní trošku, na CT. Na CT to jde. Na CT na A je čistý, jo? Čistý Díky. Ačko, ale na CT jeden.
Dobrý, ale my tady máme bohu. Jesse, nalevo, nalevo Jesse. No vidíš. Miločo, děkuju. Tak to já možná potom hostnu dneska, jestli tohoto nějaký tvoje výročí nebo její výročí. Díky moc. Jesse. Má se prostě nějakou normální zbraně. Ne, počkej. Kam máte gunplay tohle? Ne, já jsem pičo! Jesse, prosím tě, můžeš přeběhnout pro tu bombu, ty vole, než... Jo, klídek. Než jí dojde čas třeba, jako máš to třeba 20 vteřin. Klídek. OK, jo. Šup. Teď mě slyší. To dopadne. Prostě nemáš čas, teď jsi skočil, že jo, prostě běž, jako tady není žádná jiná cesta. Ne. Kam střílíš? On byl tam, ne. Nebyl. Ne. No, bavíme skučnu prostě, no. No, prosím tě za kempy, to už dostihneš. Sevni to vypo. Jaký vypo? Jo. Vím to vypo. Kde? V kyčně. Píče mě je zlatý. Mě je špatně. Mě pálí v uči, ty vole. Počkej. Hold up. Zase to je na mě, vole. F1 nebo... No, kdyby tady byl ten bot, ty vole. Kdyby tady byl ten bot, tak je to bez váhání, ty vole. No, ale já jsem soucit, to, že? Vole. Musí si nějak obhájit, vole. A ne, tak ho nechte, aspoň taková chodící Varda, že jo? Varda. A jako, co jsem měl udělat líp? Já jsem prostě netušil, kde jsou. No, já jsem na mapě přeběhnul, když jsi viděl tu mapu na mapě, že jo? Jako Jesse, když i Spike píše v chatu Omegalu, tak víš, že seš fakt hovno. Ty vole, ten ninja. Jungle je vypo. Má 7 hápek, tak. Tyve, to je věc tohle. Pojďme to zkusit ještě nějak obejít. Já, čau Spike, čau. Čau. Ne, ale víš, je to úplně jednoduchý, já prostě scaluju do lejtu. Jo, jasně. Jace 2 killy, no. Tak ty jo. Vy jste ostuda tyhle ty hry? No to já se toho čoče obávám, že právě že to je naopak, ty vole. Že prostě jakoby lidi, kteří nehrajou tuhle tu hru na tom elu, tak... Nasaj to. Právě že my jsme ty, co to táhnem, že jo? Casual hráči. Ale. No, jo, to jo. Jenom napak, jako hele, chci se trochu vymluvit. Tady to lobby je celkem jako nad moje elo, jako hodně nad moje elo, jo, takže... Každý no ale tak vy máte s Michalem domluvený, že ti koupí auto, ne? Nebo co to bylo? Ne, ty vole. Nebo co to bylo? To jako motivace nestačí, nevděčná generace, vole. Klasika, ty vole. I do toho globála se nesnaží. Ty vole. No tak ho testu dostane žalud, no. Tak ještě jsme se nedomluvili, Michale, jak víš. Blokujte. Je tam auta. Ale tak moc se nějaký nejde, máte nějakou utilitu prostě, jak to třeba prošle, nemáte nic, jo. No, jakoby nemám goldy, že prostě z tohoto, to musíte třeba kupovat hajzet tohleto, že jo, a jakoby chodit. Jestli běž návnada. My jsme rádi, že se koupíme zbraně. Já budu návnada, jo, je tady. Kitchenu, jasno. Plus. Dva v kitchenu. Tak já mám úplně, jestli jsou gold nebo dolary, ty vole, to je fakt jedno. Já nemůžu koupit prostě jako flash, ty vole, když jsem rád, že se koupím zbraň, že jo. Pojďme jako jedno. Jaký jedno? To už je třeba čtvrtý moje jako tohle prostě. Já jsem teďkom poprvé jdu jako. Jo. Proto vám říkám, pokaždý jdeme jako, ty vole. Petře, prosím tě. Už jsem to fakt říkal třeba 4x, jako. To jdeme teda znova jako, okej. Okay. A pak to teda všichni třeba A, ty vole, já nevím, no, tam umřem. Oheň. V paláci, jo, yellow. Mhm. Ne, dost. Pořád? To bylo tam v paláci? Jo. Vůbec jsem ani neviděl toho frajera. Jako duch. Ale skin. Hmm.
to je asi jedno. Prostě spáchy tady sudoku a na další hru. Ty jo. No mají ty pléš. To jsou movie, ty. To je flash, vole. Hej tu rank. Spadl Instagram and nothing was lost. Nejde mi taky Instagram. Jo, tak já nakopím nejde, takže. Molotov. Až za to. Já to na mě zvypem, jo. Michala. Dáš pak Roblox. Si dáš prdel, ne? Jsem se připravit, ne? Ale... Já to nemám stažený, ale ještě. Máš hned, má tam dobrý hry, vole, s vílama. Já už jsem slyšel, že s vílama, no. V okně, jo. Aha. Vůbec nevěděl toho týpka. Na tom Robloxu najdeš strašně moc dobrý kontentu i strašně moc. Jesse, běž, neboj se tý smrti. My rádi stream, jdeme do prostředí, do prdele. A tam hážu Ečko. Fortnite Pepek píše mě očná. Michale. Ten byl já. Ivane. Jo, mě někdo strčil. Jo, tak strčil. Jo. Do náma. Fortnite Pepek sleduje od před 33 sekundami. Proč jsi tak mad, když jsi tak slabej? Tak čus. Jason neví. Můžeš, Fortnite Pepku můžeš napsat unban request třeba tak za půl roku, možná to zvládneš. Papa. Napiš si unban request za tebe 15. To už nebudeš streamovat v té době. Přesně tak, no. To tak jako adekvátní celkem. Poslední kolo, kupujte. A beru flash a pak toto Bčko, zkusme to proflashovat. Oni hlavně tím, jak mají jednoho AFK, tak prostě mají furt prachy, protože oni dostávají peníze i za něj, že? No jasně no. Házem já, Michala. V okně vypo. Takže chodíme na Bčko. Aha, pojďte. Jaký spěch. Nice. Neeeee! Pokládáme, jo. Já mám opak praskla vědka. Olomoucké sirečku najdeš sít, blbeč kouřit. Můžeš pít, budeš blbej, ale ty. A položil jsem to. Mě zlo. Pojď kde, Michala? Ne, kam. Ne. Proč to jsem vůbec nepochopal, tato noje, teda? To nestíhám. Hlavně nedefiznu. Čí jsi? Výborně. Šup. Dělej. Nedefuse, dobrý. Vlevo. Kde je ta bomba, kámo? Kde je ta bomba? To se posral. Kámo, to se děláš fakt prdel. A tak jak jsem to mohl vědět? Já jsem tam nebyl, že jo? Já bych měl celý záznam své té hry dal na YouTube a dal k tomu nejhorší hra všech dob. Jako, prostě, a normálně by to podle mě byla i pravda. Nemohl jsem to vědět, halo. Jace potahal si klasický, hele. Prostě toxic na nejlepšího hráče ze hry, klasický. A tak jen ty kily vyžíráš, ty vole. Jo, takhle. Já to je šáš, lížeš mi paty, jo, tak bacha. Jace 3 kily, vole, říkám. Voutky guys at chat, vy jste úplně. True. Všichni na vidu, všichni. Tak jako všichni. Jakože všichni. Všichni. Jako vš, i, ch, ň, i. Ty vole. To nikdo neviděl. Proč to máš, proč pouštíš zrovna mě na streamu? No tak proto. Tak je co dělají ty vole? Já tak mám krát se zbraněma. Cyrex? Nemám ho taky nahoru, Cyrex, ne? Jde do kitchenu. Mě špatně, bylo úplně. Jež si pojď. Musíš potichoučku. Bude se na ty děvci, by se už dohráli. Kvalifikaci jsme vyhráli a finále bude za týden. Jež se ho drží v kitchenu, tak dobrý. Jsem stříl, já se kam musím aspoň dát to hloupý dia, abych nebyl za úplný oblupce potom na těch kvalifikaci. Já to nedám 16 zápas.
Ne. Let's go. Já mám to nejto. Ivan má vejméně Kerry, má skoro 5.13. Not false, ty vole, not false, jako. To bylo všelé, to bylo všelé tak perfektní tyhle, jako. To jsou tyhle ty podpásovky, přesně to sami děláte vy mě, ježiš, klasicky. No, no co říkáte mě, že jsem špatný, jo, počkej, to je pravda. Jdu short, jo, Jaycee, koukej do těch, do apartů. Jo. Dva na midu, dva na midu. A to je zkusím takovýhle... Tři na midu, tři na midu, jo? Jo. Smoke v apech. To byl můj smoke, vole. Aha. Tak říkej. Pojď na ten mid. Kolik tam ještě je? To všichni zvolí zabednou. Tamhle. Na levý straně. Napravo byl. Ty vole, kolik má? Nemáte nate třeba? Já jsem fakt low, kámo si děláte prdle, já jsem low, halo. To je, prostě, to je prostě jak Aram na midu tohle. Jo, to je prostě nemá Aram. Dobrý, ticho, držu. No je za tebou, ne? Jak by se sem dostal? Jungle je, že tě obešel. Co? No neslyšíš? Ne, vždyť je na midu, ne. Prosím tě. Petře, to je decoy, to co slyším. Aha. Ty pičo. No. Je na Bčku, ne? Musí někam plantovat, takže... Asi B. To třeba pořád stojí, že jo, to nevím. To ne. Tak co je? No, Bčko. Tak pojď. No jistě, že tam šel ten zmrt. Okay. Ach jo. Extrémní smula. Tak, další jako? Už tady dlouho nebylo žádný jako? Já mám 4K, ale tak jako dám si s váma jako. Tohle nemůžeme prohrát. Já už vidím, jak to Jacob na webu. 4v5 prohráli. No. Hej, za to mi to musím vrátit, co vlastně 2v4. Jsme no, 2v4. Ale kolode, kryjou ti zdára. To samé je to jo. Bčko, B. Aparte jo. Jo. Kdo je tam dva nejde na mě? Už vyskočil jeden, ne to. No. Tak já možná tady proběhli úplně všichni. Ach jo. Ty já prosím, netrefím nic. Já jsem myslel, že jste byl ještě někdo živej, to jo. Dobrý, jako. Jako. Tak. Pojem. Takže se hraje CSko, hele kámo, tady moje poslední hra. Jojo. Of 2021. Tentokrát už jako fakt, definitivně. Padlej Facebook. Po tyhle týdze to odinstaluju opět. Petře, já ještě musím odjídat ty bedinky, prosím. Na nějaký bedne ti seru, prostě rozdám celý inventář, ty vole. Tak jo, tak mi pošli ten nůž od Fízy. Nůž? Já jsem chtěl říct to samý. Ačko. Všichni jsou na Ačko, nůž, jo. Děkuji. Minulostný seč. Konektor nebo jungle nás takový, jo? Ve okně, Jaycee, ty vole. Čo? Jsme na stěch se otočit, no. A jdeš potom jedník, ne? Hele, já mám takové tady lidi posílají peníze za raid někoho jiného, já se musím pak rozmyslet. Uvidím. Nevím, asi vypadá to, že ano. No tak. Mám milionář žalud, no to ale kde prdelé, ty vole. Má pravdu. Ty tady sedíš, ty ve, tak na... No, nebo počítat na kolika penězích, ty jo. Tak 80 tisíc od tebe, plus vlastní stream, že jo. How is it milionář incoming? Jo, hrozně.
Jak? Oni už vám prošli z toho pekla? Náčku. Peklo a palác jeden. Ty vole, to není možný. Počkej, co? To není možný. Tak, intergalaktické finále 1v5, Jace. Prostě vy máte tři poslední dohromady killů, tolik, kolik má Michal. No, já jsem říkal, že jsem dneska neměl jít hrát CSko. Potom ty, jsem tak úplně zmletej. Já můžu říct taky, že vy dva poslední máte tolik killů, kolik killů, kolik já. A já můžu říct, že máte dohromady, no, o jeden kill, vole, stejně jak já, no. My to máme krásně, ty killy, ty vole. No, Jesse, co jsem ti říkal u Valorantu, že máš dělat, vole? Cílem umírat. Ten máš být alfa samec, vole, bys trával, chápeš, vole? No jo, ale ve Volant, ve... Dobra. Ve Volant. Vyhrbi tu hruč, vole, ramena dozadu, zatni se. Dobře, dobře, ale tak, okej, okay, zapínám monitor, jo. Takže, musím koupit D-Glove a jdu obyčný, na to. Zadaj se Dark Souls, ty, jak já mám to, v tom jako daleko lepší než tomhle, actually. Hraju já Dark Souls, nehraj Dark Souls. Stačil Neo 2. No, Neo, čoče. Api. What the... Odkud mi trefil? Po terárii bude Metin. Metin, Resident Evil. Co jsem zatím viděl toho Doom gameplay, tak je to moc povedený. Co těším teď. Kde to je, na Bčku? Já. Ivane, proč ho tam mít, jo? Ivane. A se to laglo. Hej, co? To není možný. Tak já co můžu mít za Ava prostě třeba, že to je úplně no šílený fakt. Tak se koukně. Nevím, na ale dělo. Vyhráli 4v5, jo, to je důležitý si uvědomit. Jako smut. Fakt ty vole. Ty vole, no. Mě z toho všechno není mi rozhodně dobře do prda. Ale tak jakoby, prostě ale. Prostě ten nůž, já nevím, asi 600 euro. Jo, 600. A hlavně není můj, to je jednoduchý. Není no, later do Giu. Jakoby technicky vzato. Že to je prostě takto svíze můžeme ukrat, ne, no, easy. Ačko? Vbral mi inventář, tyjo. V pekle dva. Ještě jeden tam bude. Na midu jeden held doslova. Výborný. Palác zatím nikdo, pořád peklo. Palác jeden. Mám ho. To otočíme. Comeback Israel. Yes. Já jsem nevěděl, jestli to smím říct, tohle tu věc, víš? Ne, to není jakoby nic ofenzivního. Kde jsou? A tak radši save, chápeš. Mám ho? Lol. Pořád jeden palác. Má Vipo ten čurák. To má AKčko. To bylo Vipo. Ach jo. Comeback, 15-15, easy. Yes. Udal všechny body na to, že vyhrám, já jsem kok. Já jsem chudej, jdeme tvoje skiny a teď kámo, prosím tě, skiny ti nepomůžu s chudobou, ty vole. Pomůžu? Nepomůžu. Pomůžu, ty tě můžeš prodat. No, tak to je super kámo, ale ty vole. Jestli ti někam pomůže s chudobou to, že podáš skin za 600 euro, tak asi něco špatně s tím životem, že jo? No je, protože je špatně to, že je chudej. Ale, prosím, no dobrý, tak dost, jo. To je zase diskuze, tohle fakt. Wow. Matulis, to už je prostě jak s tím tarým, ty vole, jakože není to drahý, máš málo peněz, ty vole. Udal jsem. Byla nějaká holka od Hajzeta. Co tam máš? Co? Hajzet se zase kvůli klasicky. Hajzet CD? Hajzet CD, to zní skvěle. Už nemám Hajzet CD, já už jsem chtěl udělat Verča CD. Jenom tak Peťo, pojď. Mám ho, a ten druhý. Kde ta bomba je? Jo, tady je. Zvolá nejkr ho. No, bedna, Dělej, do ní, pan, GG. Over, nestíháš. No, on má defusky. GG. Chat, udějte mi někdo hajzet CD, prosím. Někdo z mých dívá jako samý. Dobrý. Tak, prosím. No, víme. Vůbec stařešina. Nice. Vidíte? Žil jsem nejdýl. Já byl ostrostřelec. Jakože jestli jsi byl pořád na špatném místě, tak se nedivím, no.
Ale bohužel. Petr, zombie, nejvíce smrtí. Tak, já vám děkuji za hru, si volám. Já to za sebou ten stalovat, si volám. Já vás opouštím, a jinak čete pod ten na Pleškraft, výkřičník Pleškraft. Zatím i po jelecký víkend všem.